Vzkazuji všem úchylákům a prasákům, že se jejich skurvených na hovno ohambí nebojím. Jejich žaloutky si strčím do kaďáku a nebudu u toho ani brečet. Vážně ne. Všechny si je narvu do kaďáku, všechny. Tvýho koláčka taky. A tvoji mambu určitě. A neserte mě už do hajzlu. Já přeblafnu všechny vaše čuráky. A kdyby tady na této zemi, na tomto pódiu přistáli právě Marťani, tak jim ho přeblafnu. Do jednoho je všechny přeblafnu. A já Jiří Paroubek, vám řeknu teď něco o oláčcích. Jsou to největší debilové světa. Nesnáším je. Jsou ještě horší než ODS. A já ty modrý ptáky nakopu do prdele. Jsou to největší magoři. Nesnáším je. Jsou to vymitý kreténi. A já jsem Jiří Paroubek. Já budu vládnout této zemi a budu jejím diktátorem. Neserte mě už, seru na vás, jdu domů, končím tady a nazdar vy debilní bandolína zasraná.